Dneska už z dalšího It Takes Two Smaky. Čusí. A dneska jsme konečně na té zahrádce, jako jsme byli minule. A já jsem reálně zvědavý, jako co to sakra bude, že já tady budu střílet takhle prostě svýma vlasama. Vlastně to mi dává konečně nějaký logiku, proč mám sakra na sobě nahoře ten lístek celou dobu. Jo. Na té hlavě. A vlastně já jsem takový, jak to říct, bojovník. Maky je Rambo. Viď? A nebo prostě já nevím něco, prostě, počkej, nemám tam já něco? Tak to je voda. Jo, takhle, tak ty zalejváš. A počkej, co teďko jako? Nevím. Počkej, co? Já jsem se... Jsi přeměnil. No. Tak to nemá žádný, zalasy tam. Já jsem se zrodil jako pampeliška, jako chmíří. No to fakt divný. No, tak či takhle, pokud jsem byl velký líbí, to určitě like, jako vždycky. A jo, prostě jdem se o to pořád nějak vrhnout, já ti to tady to zkusím udělat, hele. Jaha. Okay. Že přitáhnu. Jo, já si právě říkám, že jak se tam mám jako dostat. To je divný, ale takhle to z té mý hlavy, to je fakt zvláštní. Okej. Okay. Fuj, to je takový humus. Co teda? Už má taký trní tady. Ho, my to budeme možná... Má džungli než ty hezkou zahrádku. Možná celý ten zahradní domeček budeme právě dávat jakoby pryč. Jo, jako od těch jo. Trnů. Uvidíme. What happened to my greenhouse? It looks terrible. No, vypadá fakt hrozně. What happens when you abandon your passion? Gets infected. Infected? That purple stuff is everywhere. And it will keep spreading unless you stop it. So, Cody, will you nurture your passion? Or will you slowly let it die? Ha! Ha! No. May, let's take this purple stuff out. Let's do it. I'm enough! Tak jdeme na to, fakt že musíme dát všechny ty trny úplně totálně do háje. Tohle bude ještě docela zajímavý. To je fakt divný, počkej, kaktus. Neříkejme, že budu kaktus. Budeš kaktus. Ježíš! Teďka to máš rozbít. To si děláš srandu. O můj bože, tak teďka vypadáš, jak se jmenuje ta hra? No, Plants vs. Zombies. Jo. Garden Warfare, nebo jak se to jmenovalo to druhý, to Battle for Neighborville, nebo co to bylo. Ježiš, to je divný. Ale tak nechci říkat, jako teda musím říct, že mám teda hodně luxusní schopnost, že se umím změnit v kytku. Teď jsem v podstatě jako Tureta v nějakém Tower Defenseu. Když to tak vezmeš, to je všechno? Jo, vypadá to tak. Já zase se přeměním. To je fakt divný, Kriste. Okej, okay, jdem teda nahoru. A je dobrý, že Makina má aspoň teda jako tu... Co to je? Co to máš na těch zádech, jakoby, no, tím čím jak flákáš? Srp. Jo, ten srp. Jakože aspoň můžeš taky takhle jako něco jako ničit, že jo? Co já to... Ježi, Maky. Ježi, Mata, ta hlava, vidíš to? Ježi, ajo. To je divný. Tak můžeš mi pomoct, prosím? Já se snažím, já nevím, co mám dělat. Já se můžu i točit? Jo, před to přeze mě, no. Nemůžu. Já můžu tudy. Jo, počkej. A tady chcípnu. Kvéčko, já ti musím udělat takový, jakoby, listy. Koukej, hele, Ečko, vidíš to? A tudy? Ty přes to můžeš teďko přejít, jo? Až sem. Jo. No. Zůstaň, já tam dojdu, jo. Dobře, ale to je hustý. Jak přes ty listy, jak to můžeš prostě přeskákat díky mně. Protože jsem se stal kytkou. To je prostě divný. To by bylo možná lepší. Tak, teď tu tam dej vodu. Dávám vodu, co to udělá se teďka? No, kytička, že je prej nehladová, žíznivá. Jože se to tam otevřelo. Počkej, tak mám jít zpátky? Nebo, počkej, Ečko. Ne, tam já dojdu, nedojdu. Tak kdybys tam nebyl, tak jo, tam už... Jo, já už tam nemůžu, aha, tak já dám kvéčko a musím zpátku kompletně, hele. Jo, a já můžu tamhle tudy, tak počkej, hele, tudy. Okay. A... Ne, takový kousek, okay. Tak to já tam nedostanu. Minutku mi dej, já tam hnedko projedu, no, vidíš? Tak a můžeš. Počkej. Teď už jsi ready. Tak, super. Tady můžeš rovnou zase zničit právě nějakou další věc. Jo, a ty se právě dostaneš tam tím. Já právě můžu přesto v tom před. Tak, super. Já jsem otoč se. Jsem tady. Tak, a tady jsi zase další kytičku. Ano, zalejvám. Můžeš. Máky zalejvačka. Co to zase budeš? Je zase to stejný, škoda. Tak, počkej, jo, takhle. Ečko klikám jak magor. Dobrý. Asi dobrý. Jo. Yeah. Máky. Tak sorry, ono se fakt blbě skáče na tom. Jakože, jak, jakoby, jak to říct, jak to máš, něco je blízko u sebe, něco je dál od sebe a nevychytáš, jakoby, tu vzdálenost. Je to nesouměrný, no. Dobrý. S tím, jako, bohužel asi nic neudělám, no. Jenom nevím, jak se mám teda dostat já tam, teda, počkej, teďka něco udělám. Jo, pozor, hele, on to celý takhle padá. Jo, ty tam budeš mít, že se můžeš chytat. Ještě, jo, Fko. Dobrý, ještě, že tak. Já ti tam chci dát vodu. Dej tam vodu. Prej, já to musím asi držet, hele. Jaha. Teď můžeš. Už ta moje hlava, to je tak divná. To je fakt divný. To je fakt divný. S tím mám, jak bych měl z hlavy bodlák. Jo. Did
Did you hear that? Yes. Did you see that? Yes, what was it? I don't know. Oh! That looks pretty angry, May! Yes, it does! Time to whack some weeds, Cody! Jak jsi vzala ten serp, počkej, to je fakt boss, jak Makina říkala teďku před chvilkou. Držím, hele, držím ho, můžeš. Sekám, jak jen můžu. Já ho vždycky takhle teda musím přidržet, jo. Je, pomoz mi! Maki! Sorry, mě přejel. Mě přejel? Ne, boha. Ok, hele, držím, můžeš. Dej mu, co proto. Dávám. Ani nevím, co to teda ale je, tohle ta věcička. Nevím. Držím, kdyby náhodou, udržuju ho. Ano. No, aspoň něco, tak či tak. Jo, počkej, oni jsou tady další. A tohle mi taky přijde jak z toho z Plants vs. Zombies Garden Warfare, jak tam jsou takový jako ty. No, spíš mě se nelíbí, že vlastně jakoby já mám možnost zabíjet teďka a Vašek nic. No, to je taky naprt, no. Že já v podstatě můžu jenom držet. No. Kdyby tady byl květinář, tak ti pomůžu, viď, jako kaktus, ale jinak to nejde. OK, Ečko, přežij hlavně. Jsem tady. OK, máme to? Ne. Mě poblil něčím. Poblil. Au, kurňa, můžeš se zastavit už? Teďka. Jo, držím, máme to. Super. Oj, a tady se něco otevře. Taky si myslím. Nemám zalejvat, asi ne. Nemám to zalejvat. Myslím, že tím, že bys to zalejval, tak ty bys tomu spíš pomohla, ne? No ale ne. Pozor, greenhouse. Velký posem, tady máme spa. Koukej. Myslíš, hele míždě? Ano, ale bylo tam napsaný jakože spa. Tak to je hustý. Co jak nějaký lázně. No právě. Hledej, si můžeš umejt. Koukej, já se meju. Já medituju. Ježiš, v konci mám i nějaký achievement za to. Bože. Masáž. Masáž. Ona mě masí... Ukáž. Velká housenka mě masíruje malou housenkou. Ježiši. To je divný. A dále nějaký motýl, co to je? Masáž. Další. Bože. Co dělá ten motýl? Nevím, podle mě nic, ten asi jenom jako kouká na tebe. A tohle co je? Mi vokusujou nohy. Ježiš, tak to je fakt divný. Bože. Okej, okay, na tam to nejdu, ale co teďko tady? Můžu se jakhle sednout jenom a koukat. Jak mořská pana. Jo, tlustá. Jo, to jdem dál. Ale jako zajímavý takový jako, taková blbůstka v podstatě, co si budem. WTF. Jako nenapadlo by mě, že mě bude toho masírovat housenka housenkou teda. No, nebo kusovat housenka. Okej, jo, teďko tamhle, já tě zase budu muset přidržet. Ano, a já to zase zabiju. To sem, tak. Můžu na to. Tak jde do toho. Brý, co to je ale? Nevím, nějaký bodlák, no. Nevím. A, dostal jsem se aspoň dovnitř, no. No, the whole greenhouse is infected. It looks like it spread from over there. Yes, it did. Do you recognize that plant? No, I didn't plant that. Are you sure? What about the first flower you planted in the greenhouse? You mean joy? What is that joy? I didn't know you named your plants. Well, just that first one. You know, I just wanted to make sure that joy would always be part of our lives. Oh, Cody. That's sweet. Yeah. Well, it doesn't matter now, does it? Everything's infected. There's still time, Cody. Kill the infection and make your garden bloom again. Okay, Book, you're right. Come on, May. We have to stop this. Oh, come on, then. Dobře. Wolf opravdu pojmenovává své kytky, jo? Jenom tu první pojmenoval. No já vím, ale je to prostě divný. Ne, vždyť je to strašně hezký, že prostě jejich prvních kytků pro ně. No dobře, no. Jinak, počkej, mě přijde, že možná jestli nemůžu jít tady tudy, hele, někam. Nějaký houpačka. Super, vždyť si už houpačku měl. Ale, no dobře, jestli to není nějaká minihra, víš ještě. Ale, teď víš, že všechny minihry neděláme. Nebo že to spíš, jak to řekl. Já vím, to dobře. O mi bože, já chci houby. Jsou hustý, co? Jako pořádný hřiby. Ty vogo, lidi, já chci na houby. Makina chce na houby. Jako jste je zajímavé, že to Makinu strašně baví. Jo. Chození na houby. Já tam spíš tam žáby, ale ono to je jedno. Okej, okay, tak počkej, já se přes ty houby teda taky tam nějak teda dostanu, teda možná. Dobrý, jsem tam, a ti to vezmu a můžeš. Hezky, ať si to nabumba.
Fuj, pavouk. Jo, my ho musíme zachránit a on nám nějak pak pomůže s to. Vypadá to na to, ale ten byl hrozně roztomilej náhodou teda. Jo, počkej, já to možná můžu držet. Držím ho, zabij ho. Zezadu musíš. Počkej. Ještě držím. Ne? Držím. Nemůžu. Jaj, bych cípnul já teďko. Ne, nechám, protože je tady vždycky tak mrtě hodně. Právě. Já taky jako možná můžu dát tím akorát. Hele, držím ho. To je strašně zdlouhavý. No víc, když si tady objeví tyhle ty mrňáci, že jo? Než já je zabiju, tak to je prostě No jako já jen taky teďko tady můžu tím, že do nich flákám tímhletím, jo? Vidíš to? To jako taky trošku pomáhá. Aspoň, aby tak se neřeklo. Držím. Myslíš, že hrozně pomalá. Ale ty vole, než já se kurva potočím. No jo, no. Asi dobrý. Zase držím. Ještě. Máme dobrý. To. Konečně. Cože? O můj bože. Si děláš legraci, ne? Jak kdybych měl aspoň taky tím klikáním klasickým normálním něco, tak to bych jako bral, viď? Že bohužel. Další. Šma, kolik jich tady ještě bude? Chytni, tak nechytej Kriste. Ho. Je jich tady fakt hodně. Já se spomenu furt další. Ok, držím, pojď. Ne, nedržím. Co máme dělat? Teďka ho chytni. No nemůžu. No nešlo ani. Tak, teď můžem. Držím. Jdu tam. Dobrý, polovina. Můžeš klidně znova. A skoro. Trošku zabiju teda tyhle. Jo, dobrý. No. Prosím už žádnej. Dobrý. Dobrý. Já jsem čekala, že ten pavouk jako za náma přijde, že nám jako s něčím pomůže. Ty to možná přeřekla. Hey. I know. Hey. Je něco pro Martina, že jo, Bublo? The bad guys have gone. Cody, what are you doing? Just trust me. Come on. Oh, hey there, little spider. Can we hitch a lift? We need to get over there. A ride to the other side? All right. Okay, thank you. Okay. I didn't know you were a spider whisperer. I just know my garden. It's for you, May. Oh, thanks, Cody. What about you? We'll find another one. Come on, let's go. Vážně jsem ti ho daroval a já zase furt nemůžu nic dělat, jako máš zase další kravinu. No třeba i tobě něco dáme, tobě tady dávám rostliny a já jdu teda tudy. No to dopadne, už to vidím. O, to je hustý. Máš takhle pavouka, jo? Jo. No a jak já se tam dostanu k tomu, vidíš, já spadnu do kyseliny, tak co mám dělat? Chvíli ne. Jo takhle, počkej, to mi ty musíš, takhle, co nevěděl. Dobře, takhle se dostanu nahoru, až tamhle. No, dobrý. Vidíš. Tak super, tak jsem teda na druhé straně. Jo. Makit na pavoukovi. Jo, to je dobrý nárou. Jo, je, věřím. Jo, tam je další, hele, pojď. No, vidíš, taky budeš mít pavouka. Ne, to je fakt divný. Hele, kdyby toho dostříhal Martin, tak úplně z toho by byl mrtvej. Come on, spider, you're free to go. Looks like they know each other. Yeah. Oh, thanks. No jeden. Vidíš, tak už mi nemáš co závidět. Jo, jeden Maki, závody na pavoukách. Ježišma, tady jsou úplně všude. Počkej, já, musíš něco střílet, pozor. Jo, ty jdeš nahoru. To si děláš. Štědí. To je super. To je hustý. Bože. Takže máme jet za mravencema. Viděla jsi tam. Počkej, je takhle nahoru. Okej. Okay. Ježišma, to je fakt divný tohleto, ale je to luxusní. To je hustý, to je zase úplně jiný pohled. Právě. Takhle. A sem. A jsme tam. Oh. Dostali jsme se konečně někam. Jestli budeme mít celou dobu, tyjo, tak je to boží. No celou dobu asi taky ne, ale jakoby v té zahradě asi jo. No tak to myslím jako. To je fakt super. To vypadá velmi dobře tato mechanika. Ježiši. Okej, okay, tady nahoru. Dobrý. Maky, máš další ty houby všude. Tak, můžeš. Jo, počkej, já to jako, jo, takhle jsi to otevřel, že můžeme jít dál, jsem si říkal, co se takhle s tím stane. Jo, to je ta kytka další, to musíme zase další zničit. Tam dálce byla. Jo, viděla jsem. Takže přejdem přes, je, Maky, on z toho tlačí. Oh. Takže dávej pozor. Nesmíme spadnout do vody. No, jo, teď můžem. Nesíhl jsem to. Sakra, se mi nepodařilo, no. Dobrý, hele, jsem u tebe. Dobrý.
A už tam budem. Víš, ale dobrý, že ani jeden z těch, co tady jako za ně hrajeme, takže se nebojí pavouku. Kdyby se bál jeden z nich pavouku, tak jsou řiti. Jo, to je pravda. A tak takhle je to roztomilý, navíc ještě k tomu, když jsi mu jakoby zachránil ten život. A jako jo, ale ty, kdyby byl prostě nějaký větší pavouk, černý ještě k tomu, no, tak to asi jako jo, to asi nedal. Jo. To je hnusná kytka. Juj. No, pěkně. Takže Maki, já ti to tady přidržím a rychle to zavodni. Jaj, každý jsme jinde. No, jsme se rozdělili. Pěkně, takže, jo, počkej, já můžu, ne, kam já přejdu? Třeba, hej, jdu k tobě nebo ne? Že jo, jdu k tobě, že jo. Kousek od tebe jsem. Co je prosím tě tohle? Já přesto nemůžu jít, ty možná přesto. Nastříkej mi tam vodu. Ježiš, to je něco jak s těma magnetama předtím. Tak jo, pojď Maki, přede mnou přímo. Tak, udělej mi cestičku. A super, můžeme jít dál. Nebo musím na tobě nějak pomoct? Jo, takhle, hele. Počkej, tak pojď. Jo, počkej, ty musíš něco na to vlézt. Jo, počkej, už vím jak. Já furt, co, jak se tam dostat? Dobrý, tak, už můžeš. Teď můžu. A teď se dostaneš nahoru. Jo. Super, takže teď to pustím. A co teď? Počkej, já zase někam dojdu a uvidíme. Tak já půjdu dál. Jo, tady. A tada, jsme tady. Chytni kytku, čapni. Vezmu tu držku její. Ano, dáme jí napít. Ty mravenci tady všude. Oho, hele, teďka jdeme do nějakého hnízda pavoučího. Oh no, it's a brown widow. Do something. What do you want me to do? Come on, quick, mate, get off. Oh, I get it. She's their mom. Oh, what a cute family. Yeah, it depends how you define cute. In this species, the wife kills the husband. Ah, that's probably why they're so happy then. Good one. Oh, thanks, miss. Come on, Cody. Let's go. Jak nám pomohla ještě, ne? Ty vogu, já chci pavouky. Ale jako fakt hezká rodinka. Jo, to fakt jako i ten velký pavouk vypadal strašně roztomile. Právě, tady dolů teda nemůžem. Jasně, tak tady to asi nejspíš přeskočíme a... Joj, co je sakra tohle? Maki, držím to, honem. Dobře, tak já to budu muset držet Budu se muset nějak dohodnout. Já takhle můžu aspoň potom střílet takhle, jo? Jo, tyhle ty malý musíš dávat ty, to já nezvládnu. Dobrý, tak přidržuju, pojď. Ještě, dobrý, no. Dobrý. Ještě další, pojď, no, počkej minutku. Mrňousky, ti tady pozničím. Tak, dobrý, tamhle, beru. Jedu. To Maki, než to naklade vajíčka. Ještě jednou. Než to naklade vajíčka. No nikdy nevíš, nikdy nevíš. Tak jak vetřelec. Pojď, veď. Dobrý, tak, jedna ještě jeden. Druhý, dobrý, přes polovinu, a to ještě tě přitáhnu, jo, nebo malý, počkej. Ty mrňáky zabí. Ještě, pojď sem, mám to, tak a teď. Plesk na zem a jedu. Ještě. Máš to. Dobrý, fu. Oh. Ne. Ty velký se postarej ty. Oh, I know, the plants are way out. Hold them off, Cody. Got it. Watch out, crazy critters. The cactus man has arrived. Ty mě ochraňuješ a já dávám vodu. Jo, já tě ochraňuju. Jdu na to, Maki, neboj se. Tohle fakt chce asi hodně vody. Vypadá hodně to. Vody, hodně závlahy. Dobrý, ale já to zvládám úplně v klidu. Jo, tak super. Já mám furt stále hodně těch šipek. Jo, tak pecka. A to je prostě divnej ten jeho ksicht. Ok, jak mám to, měl. Ještě střílej radši. Jo, střílím, neboj. Se možná musíš někam dostat, ne? Už to můžeš taky. O, tak super. Když si teda dostaneme sem. Aha, tady mi to otevřeš a já ji zabiju. Jo, dostaneme další kytku aspoň. No, a máš to. Off the ground.
Jaj, my jsme se dostali někam do kejvky. No, jsme opět někde dole. A jinak tadyhle, koukej, jsou tady svinky. Jo, hezký svinky. Zajímavý, hele, tak či tak, teď to dneska ukončíme. To je krtek, o co že jo? Jo, určitě. Takže myslím, že krásně ideálně to dneska tady ukončíme, doufám, že se vám tady líbilo, pokud máte like a uvidíme se příště. Tak zatím, čus. Čus.